Nazdar Češi, to je pořád Očima nečekuje, já se jmenuji Gabriel Cohen a dneska točíme celý den ze života Nicole Moravcové. Teďka položíme 55 otázek Nicole Moravcové, fashion blogerce. Takže, jaké máš prostřední jméno? Žádný prostřední jméno nemám, ale mám indiánský a Nicole Prasklá Guma Moravcová. Byla jsem takový chtěný dítě. Jak se jmenuje tvoje profese? Moje profese je cestovní lifestyleová blogerka. Je vlastně někdy i herečka a moderátorka. Kde bys chtěla bydlet? Tak já bych chtěla bydlet v Praze, já to tady miluju. Já jsem vlastně už projela, dá se říct, skoro celý svět. Byla jsem snad na všech kontinentech, kromě Austrálie, a nejvíce mi líbí tady v Praze. Tvoje nejoblíbenější barva? Určitě fialová. Fialová. Mystická fialová. Chtěla bys ses na něco zeptat nás třeba? Jo, chtěla. Jak se vám líbí v Praze? Super, to tady je, i tady bydlí Nicole Moravcová. No a kdy jste mě narazili, jak jste mě objevili? Přes Instagram? Já jsem s tobou točil, jak jsem ti psal, no. Ale pak, když jsme udělali tu rubriku, tak jsem si říkal, no tady celebrita, tak proč ne? Proč ne? Tak děkuju. Kolik míříš? 180. S úsměvem. A když mám umytý vlasy, taky 183. Kočka nebo pes? A to je těžký, protože mamka má kočku, doufám, že na to nebude koukat, takže pes. Kámoši mají psy. A tě hlavně nehlídám, nikoho. Snídaně sladká nebo slaná? Všechno slaný. Všechno slaný. Od té doby, co kouřím, tak slaný. OK. Moře či oceán? Asi moře, protože jsem v oceánu párkrát měla špatnou zkušenost se surfováním, takže radši moře. Tam došáhnu. Mercedes nebo BMW? Určitě Mercedes, protože mám Smarta a je Mercedes Fashion Week, takže Mercedes. Jako Bavorák má ale zase, ach jo, no, on jako by dělá zase toho Mini Coopera, jo, tady v Čechách. No takže já Kia. Aby byla nestranná. Jak velký honorář jsi měla poprvé? Tak já jsem strašně dlouho bartrovala, takže většina těch mých honorářů, ale za moderování to bylo lísky do kina. Ne, to bylo na premiéru mýho filmu. To je super. Koho bys doporučila jako kadeřníka? Michala Zapomněla, nejlepší kadeřník na celém světě. Určitě. Michal Zapomněl, fakt. Jako stará se o moje vlasy už 7 let a všichni to ví, že to je jako vlasový guru. To takže... vidíme, že to fakt. Je to dobrý? Nejlepší herec pro tebe? Nejlepší herec je, a dokonce jsem ho viděla naživo, Leonardo DiCaprio v LA a byl teda hrozně tlustej zrovna v tu dobu, ale je to nejlepší herec to asi pro všechny. Role. No, asi kvůli roli obětoval se. A nebo měl volno. Dlouho. Tak, slunce sedm nebo pelíšky? Pelíšky, stoprocentně. Inteligentnější komedie. Spojené státy nebo Velká Británie? Já jsem zkoušela žít v LA, takže pro mě jako ta Kalifornie, ale asi celkově to bude jakoby USA. Státy, no. OK. Mekáč nebo Burger King? Meka. Byt nebo dům? Byt. Já mám krásný byt na Letný a vůbec bych ho nevyměnila za žádný dům. Box nebo judo? Vůbec nevím rozdíl. Karate. Jako box, tam vypadají všichni hrozně jako zmláceně a v tom judu jsou takový jako víc v zenu. No tak zápasníci taky jako jak sposobě plazej. Jo. Tak taky kontaktní, já nevím, to přijde Káva nebo Red Bull? Káva, ale jako dobrá káva. Tady mají strašně dobrou kávu, takže fakt jako kvalitní Kolumbie. Tak, jabko nebo hruška? No tak vzhledem tomu, že mám všechno zařízení Apple, tak jabko. Fitko nebo tanec? Tanec, hlavně na party. Ale do fitka taky ráda zajdu a stejně tam tančím, takže. Tak, snowboard či lyže? Snowboard. Jako mám ráda i lyže, ale fakt snowboard mě víc baví. Super. SUV nebo sporták? SUV. Jako já už mám svatbu za půl roku, pak rodinu, že jo, znáte to. No. Chceš mít děti? Ano. Kluk či holka? Musím mít holku. Teď mi teda... Jako první. Jako první.
ale já si teda, no jako první, abych si zvykla to přebalování, pak tam bude něco navíc, že jo. To jsem zvědavá. Popiš třemi slovy, čím se zabýváš. Lifestyle, cestování a online marketing. Super. To je jedno slovo, nebo dvě. To je hashtag. Tak, tramvaj nebo bus? Tramvaj, jsem pražská. Klasika. Japonsko nebo Čína? Japonsko. A proč? Tam se mi líbilo víc a měla lepší jídlo. Mám radši sushi, než nudle. Tak, Starbucks nebo Costa? Určitě Starbucks. Já jsem navíc ještě ambasadorkou 10. výročí v Praze, takže 100% Starbucks. Ale v tom Starbucksu prostě mají hezký kelímky. Jo, jasný. A pamatuju si mý jméno, takže dobrý. V Kostě se vždycky zeptaj. No. Tak, DJ nebo živá hudba? Živá hudba. My máme i kapelu, jmenuje se Federace, hrajeme takový jazz sport lounge, takže myslím, že byste někdy mohli přijít na koncert a podívat se, jako hrajeme živou hudbu, ale kdyby tam byl DJ, tak by to taky mělo úplně jiný grády. A já hlavně ještě neumím moc zpívat, na to, že mám kapelu. Já jsem vyšoupla mýho kluka totiž, on byl frontman. No, já jsem se ho našla na Tinderu, že jo? Fakt? No, my jsme se po 4 měsících zasnuli, my jsme se našli na Tinderu, to bylo moje první a poslední rande v životě. A potom jsem vlastně hned se po 4 měsících zasnoubila, teď jsme spolu rok a budeme se za půl roku brát. Takže jako Tinder date existuje a těším se, až budeme mít Tinder surprise. Řekni aspoň jeden jazyk lám. Strč prst skrz krk, to je všechno? Tak to je nekrátký, počkej, já dám nějaký ještě horší. Šel pštros pštrosicí a malými pštrosáčaty po pštrosí ulici. No, nejkulakoulinkatější? Nejkulakoulinkatější. Brejle nebo čočky? A já neumím si nasazovat čočky. A je to asi tak teprve rok, co nevidím. Myslím, že to je díky telefonu. Koupila jsem si super brejle v Tigru za 120. Udělala jsem si vlastní diagnózu, tam byla tabule, tak jsem se koukla. Půlky málo, jedna a půl moc, jedničky za 120. Takže nosím teď vlastně brejle. Takže brejle. Tak, matematika nebo filozofie? Obojí. Jako já myslím, že to spolu i docela souvisí. Ale mě šla vždycky paradoxně hodně matika a z češtiny jsem měla 4. Nechápu, i zmluvnice, i zmluvnice. Ano, ale nedělám, protože nejsou vidět gramatický chyby, že jo, když mluvím. Ale ta filozofie je jako hodně zajímavá, ta mě baví jako do dneška, no. Ty vesmírky a takový ty věci. Tak, mate nebo latte? Já mám ráda čaj latte, což je vlastně jako mate s latte. Ale taky. Já celkově nemůžu kofein, jo, moc, já jsem trošku zrychlena. Takže jako si myslím, že spíš to latte, tam je hodně mlíka, no, ale tam není cítit káva. Tak. A mate teda samostatný, Fotbal nebo hokej? Hokej, tak já jsem vyrostla v Mostě, vlastně vedle je Litvínov, Chyho Petro Litvínov, takže já jsem celkově, i můj kluk hraje hokej, takže fotbalist je to taký kopačky malý. Jak si správně dělá selfie? Selfie? No tak to já mám naprosto přesně, že jo? Tak já mám třeba tady jakoby my sugar side, it's on the other side, takže mám levou stranu a já mám ještě navíc hrozně dlouhou ruku naštěstí, jo. A dělá se správně tím, že se na iPhone zmáčkne plusko, že lidi jako to různě štelují, že si chtějí zmáčknout ten prostřední button, ale stačí zmáčknout hlasitost plus a tím se dělá selfiečko. Můžeme se spolu vyfotit? Jo, ale musíš udělat selfiečko, jak jsem tě naučila. Nahoru, tak trošku doleva a sklop to a pluskem. No? Jaký hashtag použiješ, když to dáš na Instagram? Já používám maximálně 3 hashtagy, ne víc nikdy. A používám většinou, když se to týká nějakého místa. Když jsem třeba v Lindexu v showroomu, tak dám Lindex showroom, nebo když jsem třeba na festivalu, tak dám Colors of Ostrava, nebo Karlovy Vary. A jako používám docela málo těch hashtagů, se přiznám. A používám skoro vždycky blog Estrobes, že to je vlastně náš blog, tak se to pod tím centralizuje. Ok, dobrá. Hip-hop nebo rock'n'roll? Rock'n'roll! To je jasný. Tak, Hemingway nebo Čapek? Já jsem o Čapka teda nic nečetla, i když znám jeho díla, a takže Hemingway, protože to jsem měla jako, to jsem měla ráda dokonce, fakt. Kino nebo divadlo? Tak jako, já mám docela ráda divadlo, ale musí to být fakt komedie, protože já nevydržím u nějakého drama a nechápu možná ty alternativní věci, takže asi spíš kino. Kino, ok. Balet nebo opera? Ani jedno. Ne, to já vůbec nezvládám. Ale když je tam orchestr živej, tak jako koukám na tu harfistku a ještě tam bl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 
Ježíš, já tam trpím. Ok, dobrá. Maso nebo zelenina?
Máslo. Já se rozumím, máslo nebo zelenina. Maso nebo zelenina, asi ryba s hranolkama. To je vlastně maso, mas a zelenina. Britka. Ne, to ne, jako, ale tak jako mám ráda asi víc tu zeleninu. Cristiano Ronaldo nebo David Beckham? David Beckham. To je jasný. Victoria Beckham, že jo? OK. Další otázka. Jolie nebo Aniston? No ty vole, ta Angelina je nějaká vychrtlá v poslední době. Jenže zase ta Jennifer Aniston má hrozný hranatý v obličeji. Asi Angelina. Je okay. Lepší herečka. Brunet nebo blondýn? Blondýn? Jako kluk? Kluk, určitě. Hlavně černovlasej s fousama. Aha. To je můj budoucí manžel. Co je nejlepší na tvé profesi? No nejlepší je, že vlastně dělám to, co mě baví, že vlastně moje práce je moje hobby, mám spoustu volného času, nebo respektive vlastně to je full time job, že jo, takže vlastně dělám sice i víkendy, ale dělám pořád to, co mě baví a to, co je mi přirozený. Takže jdu na snídaně, vyfotím si ji, jedu někam na zájezd a už jsem tam vlastně jako v práci. Takže to v podstatě práce sům, že jo? No, jak kdy. Nemám jakoby víkendy, že jo. Okay. Tak, co bys řekla sobě v 15 letech? Aby jsem si pořád nežehlila ty vlasy. Řekla bych, Nikolo, nežehli si ty vlasy, nech si je vlnitý, budeš je mít zničený. Okay. S kým z postav Disneye bys chtěla stravit den? Asi s Kačerem Donaldem. No, fakt. On je takový, a já jako on je fakt takový bručoun hlavně, ne? No. Tak já bych mu ukázala, že to může být i happy. Okay. Film, po kterém jsi brečela? Já teda brečím skoro u každého filmu, ty jo. Ale první film, kterýho jsem hystericky brečela, byl samozřejmě Titanic, že jo, to má asi každý. Ale já teda brečím jako fakt i u knížky občas brečím. Byl jsem taková jako docela to cítě. Nejlepší dárek, který jsi dostala? Tak to byl tenhle zástupní prsten, který jsem dostala k 30. narozeninám. Růžové zlato? Ano, růžové zlato. Je to teď vidět ten kontrast. A bylo to vlastně, že mi můj budoucí manžel snoubenec dal svoje srdce. Takže to byl asi nejkrásnější dárek. Asi brečela. Jo, my jsme všichni brečeli, to bylo hrozně dojemný. On natočil takový dokumentární film s mojí rodinou. Taky. No, ten byl asi jediný, ten se klepal jenom, ten nebrečel. Ale bylo to jako super romantický, protože tam bylo jakoby 15 mých nejbližších lidí a vlastně to byl takový jako dár, který jenom nečekal, protože si myslel, že tak je 30 nám, že jo. A prý si tě ve 30 nezmění život. Aha, tak mě docela jo. Jaké fashion místo bys to poručila? Fashion místo? Tak mně se třeba líbí Zanzibar, jeden takový Scheherazade Boutique Hotel. On je teda v takém jako gypsy stylu celý. Jako nevím, jestli je úplně fashion, ale hrozně dobře se tam fotí fashion. Tak je tam ten na Zanzibaru. A je tam takový bílej písek, takže to je podle mě jako fashion. No, tak. Karaoke nebo saunový svět? Ježiš. Co třeba karaoke v saunovém světě? Já miluji teda karaoke, fakt. My ho děláme i doma teda docela často. Teď jsem měla Toniu Graves na můj zpěvačku, ta vydržela do půl čtvrtý do rána zpívat. A já mám ráda i saunu, no, takže obojí. Tři věci, které vždycky máš s sebou. To se můžu jenom podívat. No tak vždycky mám hodinky, iPhone a není to teda peněženka, paradoxně. Ale je to takový lesk na rty, používám takový lůj, no. Ale jako klíčky od auta samozřejmě, jako taky skoro vždycky. A tu peněženku jako jsem zjistila, že v poslední době moc nepotřebuju. O kom ze své profesionální sféry bys chtěla vědět více? Kdo bude další potom? Aha, tak to je zajímavá otázka. Já vlastně dělám každou neděli Sunday Night Live Show, kam se zvu jako zajímavý hosty. A je to vlastně taky z toho důvodu, aby jsem o nich zjistila víc. Máme takovou jako hodinovou session a já tam vždycky z nich vytáhnu všechno. Poslední otázka, jak se ti líbil rozhovor? Dobrá? Jo. Super, dobrý otázky, děkuju. Teďka jsme byli na snídani s Nikolou Moravcovou a my jsme spalili tuky, teďka se nacházíme v Bodybody, to je moderní fitko. A moderátor musí umět všechno. We'll be right back.
Ty známý břicho a jedeš, jak pravá ruka, levá noha do kříže, jo. Dívám se furt na zem. Řekni mi, co to je. Prosím tě, tohle je nějaký čokoládový smoothie, jak ti o tom vlastně řekl. Který? To máš na 80% protein. 80% protein? No. 80% proteinu, no, ok. Tak na zdraví. Tak to fakt na zdraví. No. Aby se měli svaly a tak, co? Takže do Mekáče nejde. Ne, do Mekáče, už teď máš místo třech cheeseburgerů. Teďka se nacházíme La Galerie Novesta a vám ještě víc poví Nikol. Tak my jsme teď u Pařížských, kde vlastně v této úžasné galerii je prezentace českých modních návrhářů, který tady vystavují svoje díla, který se dají koupit. A já jsem si oblíbila tenhle kabát od Pavla Berky, který je vlastně neskutečně talentovaný jako designer. A udělal tady ten kabát s kloboukem dohromady, což si myslím, že je perfektní věc jako na Fashion Week, že to tak upoutá pozornost. Je to teplý. A hlavně, nikdo nepozná. Dobrá. Protože samozřejmě víme, že to nejsou úplně jako nejlevnější koušky, ale myslím, že je hrozně dobrý podpořit takhle ty český modní návrháře. Mm. Já to dělám hrozně ráda, takže jsem ráda, že ten Pavel udělal to. Vypadá fakt super to. Jo, no, a hodí se mi dneska, viď? Mm. Myslím, že jako do toho Stockholmu bude úplně ideální. Jako každá správná žena musí udělat nehty po obědě a teďka se jdeme podívat, jak to dělá Nikol Moravcová. Já chodím pravidelně každý týden, dá se říct v úterý, na manikuru a nechám se udělat takový přirozený nehty. OPI, je to color gel, říkám to správně, Janí. A vypadá to hlavně přirozeně, že to nemám taky kusí. Takže vlastně chodím, protože mě samozřejmě po týdnu už přesně ta barva baví. A tady je spoustu hezkých barev, takže mi Janíčka tady dělá hezky krásný nehty, jakou péči. Poprvé jdu do černý, protože mi konečně trochu povyrostly ty nehty. Takže ta černá bude vypadat hezky. Tak jo, tak pro tebe ještě mám pár otázek. Třeba, jak jsi začínala s tím blogingem, fashion blogging a tak? Tak letos už to bude vlastně 7 let, co mám Instagram a 5 let máme 1. dubna z Blogues Robes. My jsme vlastně začali úplně jako nevinně, já jsem dělala asi 5 let na Fashion TV, to už je právě asi těch 10 let zpátky. A vlastně díky tomu jsem zjistila, že ty blogerky tady u nás v Čechách to dělají hrozně nekomerčně a že nevyužívají vůbec ten potenciál, který v tom je. Pak jsem dostala nabídku vlastně natáčet svůj vlastní pořad, který se jmenoval Style Life, byl takový lifestyleový, jak už ten název napovídá. A tam jsem vlastně se svojí kolegyní Míšou Štoutkovou, ze kterou mám i teď blog, ještě s dalšíma dvouma holkama jsme začínali, tak jsem měla takovou rubriku Blondes Robes. A vlastně jsme měli takový dvě blondýny, 2 minuty, 2 outfity a díky tomu, že teda ta televize se pak zrušila a zbylo nám spoustu followers na Facebooku, asi 1500. Tak jsme si řekli, že to stojí za to, aby jsme zkusili udělat něco jako onlinovýho. A tady to se nabízelo nejvíc, že jsme vlastně začali před 5 lety blogovat. Byli jsme 4 jako sex ve městě a teď už jsme 3 nejlepší kamarádky stále. Teda myslím, že po těch 5 letech jsem teda zaťukat. Že to pořád, děkuji, že to pořád takhle je a je to super, ale přiznám se, že ten Instagram nás hodně jako zindividualizoval a už se jedeme víc jako každá na sebe. Co bys doporučila začátečníkům ve fashion bloggingu? Tak já bych první řadě doporučila, aby ani nezačínali, protože si myslím, že fashion blogging už v dnešní době je tak jako ten trh je tady v Čechách docela malej a už je docela přehlcený, protože většina těch fashion blogerek, který už mají, některý mají dokonce 12 let blog, což mi přijde úplně neuvěřitelný, tak ty vyhrávají každý rok dokonce blogerky roku, což jsou pořád ty samý. A já jim teda hrozně fandím, ale je to teda takový paradox. A myslím, že je lepší asi dělat ten lifestyle nebo respektive třeba food blog je hrozně zajímavý, to tady moc lidí nedělá, nebo fitness blog a dělat nějaký jiný zaměření. Než je to fashion. Protože to má taky samozřejmě každý rok se to opakuje, že jo, nový kolekce, jako není tady úplně tolik co fotit, jako outfity si myslím, že lidi už v dnešní době asi tolik ani neřeší. Já myslím, že třeba to cestování je mnohem zajímavější, že doporučit lidem nějakou destinaci, nebo třeba jak levně cestovat a tak, takže to si myslím, že je mnohem zajímavější a tím směrem se vlastně ubírám i já tím lifestylem.
jestli se vyplatí mít placenou reklamu v sociálních sítích? Myslím, že placená reklama určitě dává smysl na tom Instagramu, protože je hodně čerstvá. Lidi na to ještě nejsou tolik zvyklí, nejsou tím tak přehlcený, ale na Facebooku určitě ne. Myslím, že tam je tolik té reklamy, že ty lidi to spíš otravuje. A nejsem si úplně stanem vlastně vlastní zkušenost, ale vím, že od hodně firm, že radši dají vlastně ty peníze, které by dali třeba do facebookové reklamy, nebo do, dejme tomu, printové reklamy, třeba do nějaké inzerce, takže nejradši blogerům, protože, nebo influencerům, protože ty udělají za ty stejné peníze mnohem jakoby větší užitek, že dokážou z toho natočit video, Insta stories, Instagram, dát fotku a má to vlastně, když si vybere ta daná firma, nebo... Ten zadavatel správnou cílovku, takže to má mnohem větší jakoby reach a přínos pro obě strany. Takže se to vyplatí. Takže se určitě vyplatí dát ty peníze, než na reklamu, tak dát je nějakému influencerovi. Takže když budeme brát třeba nějakou, dejme tomu, jeanovou company třeba, tak to, když si to oblíkne nějaká blogerka nebo influencerka, může to být klidně moderátorka, herečka, kdokoliv, tak to má určitě větší zásah, je to zajímavější vlastně pro obě strany, no. Ano, vlastně v současné době už ve světě funguje to, že vlastně lidi musí za to partnerství jako přiznávat, že tam musí být buď hashtag ad, jako advertising, anebo tam musí být napsáno placené partnerství s někým. Je to určitě fair vůči těm sledujícím, protože oni pak vědí, co je placený a co ne. Já mám teda to štěstí, že dělám jenom s love brandama a s firmama, které se mi osvědčily, které dělám ráda, které fungují, takže o to jako vlastně méně se můžu bát toho, když to propaguju, protože si myslím, že to je fair. Ale je to občas jako trochu překvapující, že si třeba 40% lidí myslí, že za to placení nejsme. A občas samozřejmě, že nejsme. Někdy opravdu děláme i za Bartna, nebo to děláme jenom protože se nám třeba ta restaurace daná líbí, tak ji označíme. A je to pak jako otázka toho, jestli ty lidi to opravdu chtějí vědět nebo nechtějí. Je to jako na každém z vás, si myslím.